Já vás zdravím u nového videa a dneska si zahraju hru Slither.io. Tak, jmenuji se Diamondák.cz. No a jdeme na to. Teďka jsem takový malý červík. Takový malý, jak bych to řekl. A teďka, to jsem ale lama. Pěkná. Jestli nejsem dobře slyšet, tak se omlouvám. No. Tak ty by si se... Wow. Děkuju, Ježíšku. Děkuju. Kurviš. Doufám, že tady nechcípnu. Kurviš, šopa. Kurviš. Ahoj. Takový trik. Hnusný. Ten to dělá dobře. Aha. Já se tady otáčím jak debil, ty vole. Ty bys se taky hodil, ty žluťásku. No pojď si, pojď, no pojď. Jo. Tak, hezky se zapapkal. Tečka, tady ten by se hodil. Pojď. Tak, hezky se zapapkal, no. A ty, pojď sem, ty jsi sežral dalšího někoho, jo? Opa, Gangnam Style. Tady to se mi nelíbí. To se mi nelíbí, tady ten červený. Opa, Gangnam Style. Tak, hezky jsem šel pryč. Hej, cože, já jsem už druhej. Si děláte srandu, jo. Jsem druhej. Ne, prosím. Ty by si se hodil. Ty taky. Já nic. Takhle se mi to líbí. Takhle se mi to líbí. Ještě víc. A zase červený zaboural. A jsem první. Takže dneska jsem překonal první ten a až chcípnu, tak se s váma rozloučím.